Ale my je přesto určitě uvidíme a budeme je pozorovat. Ve středu 8. října kolem 5. hodiny odpolední se před Štěchovickou mateřskou školkou sešli rodiče a děti. Bylo co oslavovat. Uskutečněný projekt zahrady, který byl dotován Státním fondem životního prostředí a fondy Evropské unie, byl dnes slavnostně otevřen. A už je pokřtěná voděnka. To zaslouží potlesk. Zahrada projektu Návrat ke kořenům byla pokřtěna na voděnku. Mimo jiné bylo postaveno krásné ohniště pro budoucí táboráky a také připravena možnost hnízdění rozličného hmyzu. Normálně se staví sportovní hřiště, klouzačky, houpačky. A co vy jste tady provedli teďka? Trend je celosvětový návrat k přírodě, návrat ke kořenům, zpátky. Zjistit, že kameny jsou špičaté, že se o něj můžu zranit, že bahno mě ušpiní, jak teče voda, že musí mít nějaký spát, aby mohla téct. A kde žije hmyz? No, tak to byl ten nápad, jak z tohoto kousku takové nehostinné části zahrady mateřské školy udělat něco pro děti. Máte, dej to o něm, něco nakreslit, šup, něco namaluj. Paní ředitelko, každý nápad něco stojí a zvlášť takovýhle výborný nápad. Kde jste na to vzali peníze? Hledali jsme příslušnou dotaci, která by se hodila na tento projekt. Našli jsme, požádali Fond životního prostředí a získali jsme. Byli jsme úspěšní. Mohu se zeptat, kolik to stálo? 570 tisíc. Jak dlouho jste na tom pracovali? No, nápad vznikl před 2 lety, pak vznikla studie, potom jsme dlouho hledali, až bude nějaký otevřená výzva. A takže 2 roky. I s realizací. Ale realizace sama netrvala 2 roky, ne? Ne, realizace trvala 3 měsíce. A tady budou ještě takový iglu. A tady budou ještě budový domečky. To se točí, jakmile se to zaplní, pozorujeme fyzikální základ. To je malý prostor, ale jako to... Možná se někteří podiví, proč tady v takové krásné přírodě, ve které jsou položeny Štěchovice, děláme zahradu v přírodním stylu. Protože když jsme byli my malí, já a paní učitelky, tak jsme vybíhali ven, byli jsme pořád venku, zjistili jsme sami, že prostě co ta příroda nám, kde máme být ostražití. Dnes je doba taková, že ta média, počítače a podobně úplně pohlcují ten dětský svět a mění ho. A my chceme vrátit to zpátky. Snad se nám to podaří. Takže za výborný nápad krásné zahrady rodiče a děti poděkovali vířením bubnům.